Tam. Za kužílkem. Za kužílkem, levou hezky. Já levou rukou a přebíhám na toho a tenhle ten už si to bere a Okay. To je vole kopicák. ten přebírá a střílí. Střílíš. Začínám nebo ty jedeš? Já jedu, okay. Pojď. No jasně, skvěle odskočený. Já. To je ono. Tobě? Ne, Ty vole, ty ty vole, tak se p***te třeba. Prohodí to vysvětluje jedno, Já jsem popravdě k tomu přišel trošku jako slepej ghostým. Když se vlastně řeklo, že budeme hrát fotbal, tak jsem z toho byl zprvu docela vyděšený, protože jsem nikdy moc jako fotbalovej nebyl. Ač to vlastně byla nějaká predispozice od raného věku, protože táta hrál fotbal, tak tam nějaká ta predispozice pro to fotbalovství trošku byla, pro toto vykopat, ale vlastně nikdy jsem se tomu úplně nevěnoval. Nevím, jestli to bylo něco ve mně, nebo jestli tomu okolnosti nedali, ale nikdy jsem k tomu jako na chuť nepřišel. Takže když potom kluci vlastně přišli s návrhem vlastního fotbalového týmu, tak mě to docela zaskočilo. No, takže jakmile vlastně se to celé spustilo, tak změna životního stylu, pořádný kardio, vlastně to všechno, co jsem jako doposud zatím úplně nedělal. No a do vlastně rozjetého vlaku jsem rovnou vzal i bratra a od té doby to tam nějak společně táhneme. Tak brácha za mnou přišel s nabídkou, že bych mohl hrát ve Slavoji. Fotbal jsem začal hrát, když jsem byl malej. Kvůli tátovi, který taky hrával fotbal, tak jsem nastoupil do malého týmu u nás v Ďáblicích. No a utvrzuju se v tom, že jsem teda pěkný kopyto, moc mi to nejde, ale kluci mě v tom podporujou a je to pro mě velká výzva. Já nevím, jsem z toho docela nervózní, moc mi tam nechce, ale tak víš co. Tak kluci, kolik máte být na tom hřišti? Poslední 2 zápasy byly v vlastně šílených anglických podmínkách. Hezký chlapi! Kluci rádi používají, že to zatím byla taková jako ťukačka, že jsme zatím zjistili, co je v našich silách a co právě není. Před bránu! Miky, před bránu jdi! Před bránu jdi, Miky! Tak vlastně ty kola, které jsme doposud odehráli, tak nás tolik neprověřili, protože jsme hráli výhradně proti týmům z nižší části tabulky. Počítej ty góly! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ano. Dělej. Hezky. Vlastně postupem času si myslím, že se i trošku já zlepšuju, že vlastně si umím nabíhat na ty šance, že už tam taky něco jako dokážu fotbalově vytvořit. Neříkám, že to pořád je nějaká sláva, ale všechno má nějaký svůj začátek a teď se právě můžeme jenom dívat na to, kam to dotáhneme fotbalově, kam to dotáhnu jako osoba a kam to dotáhneme jako tým. Jak ho vycukáš, ty vole!
A v neposlední řadě chci moc poděkovat osazenstvu a fanouškům, který na naše zápasy pravidelně chodí, protože nás to žene dopředu za dobrýma výsledkama. Věřím, že jakožto zkušení hráči máte trošku nadhled na to, kdo? No, to je jedno. Máte nadhled, jste starší, zkušenější. Co ten mladý tým? Je tam potřeba něco zlepšovat? Jsou rozlítaný? Nebo jak byste to zlepšili, ten mladý kádr? Za mě je rozlítaný hlavně ten reporter, který tam vždycky lítá, vole, takhle ze stejného stranu. A jinak mladý, jo, tak jasně, no, měli by vepředu hlavně, když si dáš do obrany, tak prostě chtějí furt lítat, jakoby dávat góly, ale jinak hlavně je to super. Zlepšují se každým zápasem. Dodal bys něco, Patriku? Teď je to stejně, no, útok dobrý, obrana slabší, no, často tam jako vázne, jako když propadnou v té obraně, chtějí víc dávat góly, než bránit, no, ale když se dávali góly, bez toho se nevyhrává. Góly o gólek a góly potřeba dávat, to zatím děláme 7 na zápas. Souhlasím. Mickey Mladělky junior dneska, vole, místo toho, aby mi to hodil pěkně na palici, tak mu to otočili a vlastně mu řekli, že to hodil špatně, takže má na čem pracovat. Ty pravý výzvy nás teprve budou čekat, protože se utkáme s týmama, který vlastně na tom nejsou špatně. Těžší soupeř, který nás víc prověří a aspoň nám to ukáže slabiny, které bude potřeba do budoucna zlepšit, abychom si šli dál za svým cílem. A teď právě bude ta pravá selekce, kam se následně dostaneme my, jakožto FK Slavoj Melicha. Tady, nahoře, vázek. Zůstaň jeden. Jo, pojďte! Pojď, Davide! Hezky! A tak je základ, prostě nakopne se dopředu, je tam jeden frajer, ten to sklepne, dá to druhý a ten zavěsí, vole. To je taktika jediný, vole, hlavně to před zádu, prostě rychle balón od nohy. Já vám věřím, že jste, vole, od ty fotbalisti, ty vole, ale do tak to někam dám, nebo to urvu, ty vole. Takhle jsme dostali třetího gola, rozhodujícího dneska, vole, úplně zbytečně. Úplně nesmyslně, vole, tady, protože tady jeden hráč zavře oba, ty vole, a dva tady nahoře. Jeden si jde tady sice do prostě pro míč, vole, on mu to dá, ale vole tady ty dva fréři, musí jít vole, jeden pod ní, vole, jeden do toho, ale stojí prostě na těch lineách, jo, vole, ale jak vole, no však, a to je stejný jako s těma autama, vole, my jsme tam když pojete dva za sebe, nebo tři i, vole, na ten aut, tak vždycky se to dá prodloužit, tak to jeden má, ty, vole. Kilový fréři tady nemůžu dát, vole, když tam můžeš mít, kámo, dáš tam rohu, zleva, zprava, proč jste nemohli dělat? Křídla, tak jeden z toho křídla, prostě si tam vole zleze dopředu. Prostě půjdou k sobě, ale my jsme tam bylo to je o tom, že máme 5 hráčů na vyšší a 3 z toho nevědí, kde vůbec stát, jako na to myslíte. To mi spíš řekl. A tam jako stojí tam, ale nejdou si pro balón, podle mě. Nevím, musíme s tím něco prostě trošku udělat. To si řekneme ještě. Jako technicky to bylo dobrý. Takticky si myslím, že nás převálcilo.